Vážení diváci, vítáme vás při sledování záznamu basketbalového turnaje Memoriálu Martina Švece, který se konal poslední dubnový víkend v Čelakovické tělocvičně první základní školy. Tento pořad nevznikl pouze jako připomínka na turnaj, ale také proto, abyste také vy věděli, že se v Brandýse hraje nejen fotbal, tenis, ale také krajská soutěž basketbalu. Jak už bylo řečeno, 24. dubna 1993 se do Čelakovic jela mužstva z okolí okresu Praha Východ vesměs hrající krajské soutěže. Turnaj začal brzo ráno, aby mohl po polední soutěži ve smečování a zápasech umístění skončit v podvečer finálovým zápasem. Sportovní úroveň byla velmi slušná a určitě splnila očekávání organizátorů a pobavila i malé množství diváků, kteří se přišli nesměle podívat. Zúčastněná družstva pak zase měla příležitost k příjemnému tréninku po právě skončené sezóně. A toto je hlava i srdce celého turnaje. Známá osoba čelakovického basketbalu pan Ladislav Špička. To on vymyslel celou akci, sehnal sponzory na finanční pokrytí turnaje, pozval do Čelakovic soupeře. Při přípravě mu trochu pomáhalo také celé družstvo oddílu basketbalu Čelákovice. Ale toto už jsou záběry z brandýské tělocvičny. Tady se hráči BSS Brandýs připravují na své mistrovské zápasy. A my jsme před turnajem přišli pro několik odpovědí právě sem. Otázku, co očekává od turnaje družstvo Brandýsu nad Labem, nám odpověděl Jaroslav Roudnický. Turnaj bereme jako přípravu a oddech po právě skončené sezóně. Příležitost dostanou další hráči, kteří si během soutěže nezahrají. O kvalitě turnaje a ambicích Brandýsa mluvil Jaroslav Roudnický velice diplomaticky, ovšem jak ukázala realita turnaje, velice objektivně. On určil pro boj o vítězství dvě mužstva, Čelákovice a Brandýs nad Labem. A tak si ještě jednou představme všech 6 družstev, která přijela na turnaj. V první skupině hrály týmy Čelákovice A, Xaverov Sokol Horní Počernice a Slavoj Český Brod. Ve skupině B hrála obě mužstva BSS Brandýs a družstvo Basketbal Čelákovice B. V zápasech trvajících 2x20 minut hrubého času se střetly týmy systémem každý s každým. Toto jsou záběry z utkání Český Brod Xaverov Praha. Při sledování těchto obrázků je zřejmé, že basketbalová kvalita se ráno teprve probouzela. Ovšem finále již bylo nesporně kvalitnější. Dovolil bych si ještě jednu poznámku. Nescházel turnaj alespoň jeden pár profesionálních rozhodčí? Ale i přes tento fakt úroveň žádného zápasu v turnaji nepoklesla pod snesitelnou úroveň. Výsledky ve skupinách určily finálové dvojice. O 5. místo se utkali družstva BSS Brandýs B a Slavoj Český Brod. O 3. místo hráli družstva Čelákovice B a Sokol Horní Počernice. V finále
se pak hrálo v režii družstev Čelákovice A a BSS Brandýs A. A toto jsou záběry z brandýského zápasu. Jde o utkání BSS Brandýs A BSS Brandýs B. K vítězství Ačka výraznou měrou přispěli hráči základní sestavy Čeněk, Roudnický a Rajský. Proti kvalitě Ačka nastoupila bojovnost a odhodlání týmu B a zápas tak získal na zajímavosti. Výsledek 77:51 rozdělil cesty obou družstev. Ačko hrálo o vítězství a Bčko o 5. místo v konečném pořadí. Polední přestávku vyplnila v našem kraji stále ještě exotická soutěž ve smečování. Snad právě proto se přihlásili pouze 2 smečaři, anebo se ostatní styděli? A proč se smečuje? Ten, kdo má natrénován výskok a vymyslí efektní a pro porotu líbivou akci, vyhrává. Ale nejen o to vždyť je to také zábava a jde přece o to dobře sebe i ostatní pobavit. A toto je vítěz soutěže v zatloukání. Proč vyhrál právě David Špička z Čelákovic, jste se sami mohli přesvědčit. Po obědě se hrála finálová část. V zápase o 5. místo porazilo družstvo BSS Brandýs B, hráče Slavie Český Brod, a obsadilo tak konečné 5. místo. K utkání o 3. místo nastoupily celky na druhých místech v základní části. Byly to družstva basketbalu Čelákovice A, B a Sokolů Horní Počernice. V zápase se projevila větší únava čelakovických a tak ani bojovnost nepomohla k vítězství a 3. místu v turnaji. Ovšem Xaverov byl k závěru turnaje skutečně lepší a zaslouženě vyhrál svým výkonem. Všechny soupeře také překvapil nejmladší účastník turnaje hrající v dresu Sokola Horní Počernice Petr Burda. Konečný stav zápasu Union Čelákovice B Praha Xaverov 33:50. Finále svedlo dohromady nejlepší družstva turnaje. Basketbal Čelákovice A a BSS Brandýs A. Nakonec se potvrdila slova Jaroslava Roudnického z Brandýsa, který pronesl ještě před začátkem turnaje tato slova. Čelákovice budou silné a budou chtít vyhrát, ale my chceme bojovat o vítězství. Pro tento zápas byl charakteristický jeden rys. Obě družstva hrála od rána basketbal a jelikož se finále hrálo okolo 17. hodiny, byla znát únava. Na výkonu brandýských však nebyla tolik viditelná jako na družstvu domácích, kteří zejména ve druhém poločase na soupeře nestačili. Družstvo Brandýs se nastoupila v sestavě Veverka, Roudnický, Klaser, Čeněk, Vrba a Ornst.
tomto zápase si svou bilanci střelby vylepšil rajský z Brandýsa natolik, že se stal se 48 body nejlepším střelcem turnaje. Body rajského a dobrá hra všech hráčů BSS Brandýs nedala Čelakovicím šanci. Ti alespoň divákům nabídli pár pěkných individuálních akcí a obranných zákroků. Tuto akci zakončuje Jiří Bodlák z Čelákovic. Vítězem prvního ročníku memoriálu Martina Švece v Čelakovicích se stalo družstvo BSS Brandýs A. Čelákovice si tak musí počkat na své vítězství a odvetu do příštího ročníku turnaje. A toto jsou záběry z vyhlášení výsledků turnaje. Na prvních 3 místech se umístili 3. místo Praha Xaverov Sokol Horní Počernice, 2. místo Union Čelákovice A a 1. místo BSS Brandýs A. Dále na 4. místě se umístilo družstvo Unionu Čelákovice B, 5. místo obsadilo družstvo BSS Brandýs B a na posledním 6. místě skončilo družstvo Slavoje Český Brod. A tady přebírá cenu za první místo hráč Brandýsa Čeněk. A hráči Brandýsa také obdrželi tento putovní pohár pro vítěze. Podnikatel Jiří Zeman, jak ho asi i neznáte. Hráč basketbalu. Nyní o berlích, které dostal jako cenu pro nejstaršího hráče turnaje. A toto již je nejmladší 15letý hráč turnaje Petr Burda ze Sokolu Horní Počernice. I přes svůj věk byl platným hráčem turnaje. Miroslav Novák z Čelákovic. Nejlepší střelec trojek a trenéry družstev vyhlášen za nejlepšího hráče turnaje. A vítězství střelby dosáhl ze 48 body rajský z Brandýsa. Slavnostního ukončení turnaje se zúčastnila maminka Martina Švece, paní učitelka Švecová. A zde ten, co všechno začal, Ladislav Špička. On založil novou tradici basketbalových turnajů v Čelakovicích. A proto nashledanou v Čelakovicích 1994 při druhém ročníku memoriálu Martina Švece.